sobotu 2. září se v Chebu odehrály oslavy 70. výročí založení drážních hasičů. Na náměstí, kde se shromáždila nejrůznější technika, se objevil také železniční vagón, včetně kolejového lože. Dlouho jsme si zabývali myšlenkou, jak ty naše oslavy okořeníme, aby to bylo samozřejmě tematické. Drážní hasiči, k tomu patří koleje a železnice. Vymysleli jsme takový projekt, který de facto můžete za mnou zhlédnout. Je to záležitost ojedinělá, která už se nikdy nebude opakovat. Bylo to dost logisticky složitý, náročný dostat sem ten vagón, který nám započala Plzeňská dráha, která přijela po ose kolejový do Chebu, kde jsme ho pomocí těžkých jeřábů a de facto těžkých tahačů dopravovali sem na náměstí. K tomu předcházelo de facto smontovat tady kolejový lože, na který ten vlak jsme poté položili a ustavili tak, aby byl tady sloužil k prohlédnutí na dnešní výročí. Ve 13 hodin na náměstí za zvuků městského dechového orchestru pochodovali majoretkové veteránky, aby společně předvedli několik skladeb. Poté moderátor odpoledne Jiří Zima, jinak velitel drážních hasičů ze stanice Nymburk, přivítal hosty akce, mezi kterými nechyběl ani zástupce ministerstva dopravy. Jen na úvod bych rád připomenul, že kromě toho, že Hasičský záchranný sbor správy železnic má primárně na starost zasahování v rámci celé železniční sítě České republiky, tak je zároveň součástí záchranného integrovaného systému České republiky a úzce spolupracuje jak s dobrovolnými, tak zejména se státními hasiči. Mezi dalšími hosty akce byli také ředitel Hasičského záchranného sboru správy železnic Jan Blecha, ředitel krajských hasičů Oldřich Wolf, chebský velitel Jan Doubrava a zástupci města Chebu v čele s jeho starostou. Pro mě drážní hasiči jsou srdeční záležitost, protože můj tatínek měl kancelář přesně, protože pocházím z nádražácké rodiny, přesně v těch místech, kde tehdy byli a dodnes ty drážní hasiči jsou, takže jako malé dítě už jsem tam po těch autech lezl. Takže přeju drážním hasičům dalších mnoho úspěšných let, ať nemusí zasahovat, ať se jim podaří vybudovat novou hasičskou zbrojnici, pro kterou jsme jim jako město poskytli prostory. A vám všem přeju pěkné odpoledne, ať si to tady užijete. Děkuju. Po přivítání hostů bylo na velkoplošné obrazovce promítnuto video o historii chebských drážních hasičů, na které navázala ukázka lezecké skupiny. Hasiči Petr Pupák a Petr Sokol se strojníkem Janem Janoušem předvedli záchranu osoby z věže radnice. Poprvé se pro prezentační účely v Chebu objevil také vyprošťovací tank VT-72B, vážící téměř 46 tun. Tento tank jsme použili v loni, zhruba je to rok, při ostrým zásahu, kdy došlo k vykolení těžké lokomotivy, zhruba 90-tunový, která sjela z kolového vršku a hrozila převrácením ze stráně na hlavní trať Cheb Ústí nad Labem. Takže tento tank před rokem to byl na ostrý výjezd, ale k účelům oslav a prezentace tak je tu poprvé. Postupně byla moderátorem představena návštěvníkům vybraná vystavená technika, lidé si ji také mohli prohlédnout i zevnitř. V programu se prezentovala i chebská městská policie při zadržení pachatele či ukázkami činnosti psovodů. Mladí dobrovolní hasiči poté podnikli požární útok a drážní hasiči vyprošťovali osoby z havarovaných vozidel. Na přípravách se samozřejmě nejvíc zásluhy patří hasičskému záchrannému sboru správy železnic jednotky Cheb, která se víceméně na těch přípravách podílela nejvíc. Samozřejmě velké poděkování patří město Chebu a jim rozpočtovým organizacím, generálnímu ředitelství správy železnic
a jsme velmi rádi i za účast pana náměstka ministra dopravy, protože pod rezort ministerstva dopravy Správa železnic, potažmo hasičský záchranný sbor Správy železnic patří. Chebská jednotka drážních hasičů po letech snah získá v brzké budoucnosti nové moderní zázemí ve Vrázově ulici. Je zadáno výběrové řízení, veřejná zakázka, která se má za několik dní ukončovat. Z té veřejné zakázky vyjde vítěz té zakázky, který bude zároveň zhotovitelem našeho nového orálu nový stavby. A už se na to velice těšíme. Nový objekt chebských drážních hasičů by měl být vystavěn během 24 měsíců od uzavření smluv s dodavatelem stavby.